Dobré ráno, já se jmenuji Petr Krčmář a začínáme první přednáškou na téma Termux. Nazval jsem ji Termux Linux ve vašem Androidu, což na Twitteru vyvolalo spoustu otázek, ale já to samozřejmě vysvětlím. Nejdřív krátce o mně, jsem už velmi mnoho let Linuxákem, spravuju servery na objednávku, živím se taky jako lektor a konzultant, protože ty věci, které umím, tak umím školit. Taky se starám o server root.cz, který snad znáte, zpravodajský server. Jsem aktivní člen VPSfree.cz, což je organizace nezisková lidí, kteří chtějí mít dobré Linuxové servery. Takže provozujeme infrastrukturu v Praze a v Brně, kde můžete mít svůj virtuál nebo svoje virtuály a provozovat na nich Linux. Jsem organizátor Linux Days a možná bych tam mohl připsat, už, když už to moderuju, tak možná je trochu i Install Festu, ale toho moc ne. Organizuju hlavně Linux Days, což je konference podzimní, na kterou bych vás pozval, ale je to až za půl roku, ale už je známý termín pro tento ročník. A můj web je peterkrčmář.cz. Na tom webu najdete už teď tyhle ty slajdy, takže kdybyste chtěli, a je tam i nějaký archiv, takže kdybyste chtěli se podívat třeba na odkazy, tak si je můžete stáhnout. Tak a o čem si budeme povídat? Budeme si povídat o Androidu. Kdo z vás tady má telefon s Androidem? Tak to jsme skoro všichni. Tak zkusíme reverzní otázku, kdo nemá telefon s Androidem? Taky jsou tady nějací lidi. Takže vy se ho chcete pořídit a chcete vidět, jestli vám tohle tam bude fungovat. Dobře, uvidíme. Tak, asi víte, že Android je postavený na Linuxovém jádře, takže by se chtělo říct, že to je Linux. Jenomže to, co my známe jako Linux, to, co používáme na počítačích, na serverech, je vlastně to, čemu Richard Stallman říká GNU lomeno Linux. Protože to jádro samo o sobě, jak právě ukazuje například ten Android, vlastně nestačí, protože v tom telefonu máme něco, co jsem nazval Android lomeno Linux. Čili jádro je Linux, ano, ale prostředí, je ten user space je úplně něco jiného. Je tam úplně jiný software, jiné knihovny. Prostě je to využito pro úplně jiné účely. To znamená, že my to jako ten Linux správný, to, co tady máme, já tady mám třeba Debian, to, z čeho promítáme Debian, to je ten pravý Linux, a to v tom Androidu úplně ne, protože to tak použít nemůžu. Tam můžu mít různé aplikace pro to prostředí Androidu, ale vlastně ten Linux je tam schovaný. Protože nám chybí shell, chybí nám tam nějaké spousta utilit, na které jsme zvyklí, nebo aspoň já. Samozřejmě balíčkovací systém. Zase Android má nějaký svůj balíčkovací systém, kterému říká Google Play, ale zase je to něco úplně jiného. Jo, to jádro je tam prostě někde schované. Čili z toho mého hlediska jako uživatele to Linux není. Nemá to s Linuxem nic společného. Přestože vím, že tam někde to jádro jako je skryté. Vlastně podobně to dělá, jestli znáte routery nebo zařízení obecně od Mikrotiku. To je vlastně stejný problém. Máte tam, sice tam je Linux vevnitř, to síťové prostředí. Ten síťový stack je z Linuxu, všecko je Linux, ale nad tím je nadstavba úplně jiná než GNU. Máte tam sice SSHčko, ale jste v úplně jiném prostředí a vlastně je vám to úplně jedno, že je uvnitř Linux. Ten je tam zase skrytý. Proč ale to chtít jinak? Proč chtít mít v telefonu plnohodnotné prostředí Linuxové? No tak zaprvé, protože to můžeme, jak ukážu během přednášky, protože nám třeba vždycky aplikace na Androidu nestačí. Jo, někdy jako speciálně z toho Linuxového světa jsme zvyklí používat některé utility a bylo by fajn mít jako i v kapse, když prostě chci dělat něco víc, než jenom hrát si tam nějakou hru nebo fotit foťákem. Jo? Občas prostě je potřeba udělat něco dalšího. Protože to prostředí je známé, já jsem na něho zvyklý, já jsem prostě říkal Linuxák přes 20 let, mám prostě Linux na desktopu, mám ho všude na serverech, mám ho na routeru a prostě jsem na to zvyklý a je fajn mít stejné možnosti, které jsou samozřejmě široké, že jo, v řádce znáte. Získali bychom takhle spoustu dalších užitečných utilit, celou moc té příkazové řádky, včetně skriptování, že jo, třeba jako občas i na tom mobilu pustit nějaký skript, který za nás udělá několik kroků, proč ne? A často si možná říkáte, když jste někde na cestách a někdo po vás něco chce, aspoň mně se to stává, že já stojím s tím mobilem v ruce a říkám si, tyjo, kdybych seděl u počítače, který teď třeba sebou tady nemám, tak by to bylo práce na minutu, to je prostě strašně jednoduché, ale v tom mobilu, prostě tam, jo, tam prostě nemám ten Linux a jsou nějaké utility, které umí různé věci, ale prostě není to prostě ten Linux. Typicky třeba pro, když se připojíte k nějaké Wi-Fi a nefunguje vám dobře ta síť,
tak v Linuxu znám prostě spousty možností, jak to debugovat, jak se okamžitě podívat, jestli je rozbitá DNSka, jestli kde se trace routem se podívám, kde se mi to zastavuje, jo, co se děje, ale v Androidu jste prostě v takovém jako omalovánkovém prostředí a ty možnosti nemáte. Co s tím? Tak klasická varianta je rootnout telefon, protože ten Linux tam je, a doinstalovat si tam nějaké prostředí, typicky BusyBox. Na tohle jsou hotové postupy, vy vlastně úplně ovládnete ten systém, přiinstalujete si do něj, co chcete, a rozšíříte si vlastně ten Android o ty utility, které vám tam chybí. BusyBox možná znáte, my jsme tu před několika lety s Ondrou Caletkou měli takovou dělenou přednášku, kde jsme o něm mluvili. To je taková utilita, která v sobě združuje spoustu funkcí a vy vlastně ji můžete volat různými jmény, třeba ls, cat, host, já nevím jak dál, asi jsou tam nějaké stovky možností a ona se tváří jako ty utility, ns, lookup a IP a podobně. Takže vy si nainstalujete vlastně tuhle utilitu, namíříte na ní linky pod různými jmény a ona vždycky, když se nastartuje, tak se podívá, pod jakým názvem byla spuštěna a tak se zachová. Takže získáte vlastně základ toho Linuxového světa. Jenomže ne každý chce rootovat telefon. Androidáky, poprosím zase zvednout ruku, kdo z vás má rootlý telefon? No, asi 6, 7, no, to není moc. Já jsem taky kdysi mýval, protože jsem používal Cyanogen mod, dneska mám, teď jsem jako používám telefony s systémem Android One, nebo Pixel, a už nechci, protože tam zase potom nastávají různé problémy při aktualizacích a tak, takže, a nemám vlastně ani potřebu teď, protože používám Termux. Spousta lidí si to rootnout nechce, nebo nemůže, nebo prostě se toho obává, takže to taky není úplně příjemná cesta. Řešením je Termux, o kterém teď budu mluvit. Je to úplně běžná aplikace pro Android. Tu si nainstalujete, můžete klidně hned, to vás nic nestojí, prostě je to normální Androidí aplikace. Nevyžaduje root, má nějakou podporu pro něj, kdybyste měli rootlý telefon, můžete dělat víc věcí, ale není to potřeba, nemám rootlý telefon a používám ho dobře. Z hlediska Androidu jsou to vlastně dvě věci. Je to emulátor terminálu, čili vy přímo na tom displeji, já vám to tady ukážu, jako, ale na tom není, je to maličké, ale na tom v zásadě není co vidět. Jo? Prostě terminál s klávesničkou a můžete tam psát. Jo? A uvnitř se schovává vlastně to prostředí Linuxové, čili to GNU a ty utility a balíčkovací systém a všechny tyhle věci. Není to virtualizace žádná, je to pořád využití toho Linuxového jádra, jenom zároveň s tím Androidem prostě se tam spustí i třeba grep, jo, a funguje. Vy máte přístup normálně k tomu souborovému systému, samozřejmě Android vás omezuje, to aplikaci omezuje v jejím prostoru, takže vy sice můžete číst třeba /etc, ale nemůžete tam nic zapsat, protože ten telefon nemáte rootlý, nemáte oprávnění roota, máte běžného uživatele. Ale v tom svém prostoru, který tam máte, tak můžete prostě dělat spoustu věcí a ten systém je na to připravený. Příjemná je, taky budu o tom ještě později trošku mluvit, vysoká míra integrace oboustranná, to znamená, že jak z Androidu se dají pouštět akce uvnitř toho Termuxu, tak i Termux se dostane k funkcím Androidu. Je to moc pěkné. A je to svobodný software. Ideální. Tenhle slide říká, že je to paráda. Jakmile to poprvé spustíte, už to někdo udělal, už jste si teď nainstalovali někdo Termux? Kdo si nainstaloval teď Termux? Teď? Ne, dobře. A teď si nainstaloval někdo Termux? Ne, jo, výborně. Tak on si stáhne nějaký základní, poměrně malé prostředí, pár desítek megabajtů, do svého adresáře ta aplikace Androidí si stáhne. Tam je, já jsem zjistil, přesně kolik a jakých těchto 55 balíčků. Vidíte, že je tam ten BusyBox, je tam apt, takže debianisti, ubuntisti budou jako doma. A spousta dalších utilit. A plus dole Termux, pomlčka, něco dalšího, co on si přiveze svoje. To se tam nainstaluje při prvním spuštění a vlastně už můžete pracovat. Uvnitř je teda balíčkovací systém apt, kterým můžete doinstalovávat další balíčky. Těch je v současné době 1030. Což jako není málo, v Debianu je nějakých 50 tisíc, ale jako tady nepotřebujete úplně všechno samozřejmě. Běžné věci už jsou v Termuxu k dispozici. Zdrojové balíčky jsou k dispozici na GitHubu. Z hlediska té Androidí aplikace, tedy toho terminálu, je to
asi běžný terminál, kterých je pro Android spousta. Umí nastavovat velikost písma, barvu, font, kopírovat, vkládat, sdílet skopírovaný text do jiné aplikace. Můžete označit třeba v terminálu odkaz a poslat ho takovým tím sdílením v Androidu, otevřít ho třeba v prohlížeči. Nad klávesnicí je lišta, na které jsou speciální klávesy. Ve výchozím stavu je tam Escape, tabulátor, Ctrl, Alt, pomlčka a šipka na šipky nahoru dolů. Je to konfigurovatelné. Je to zajímavé, jak se to konfiguruje. Ta aplikace samotná nemá moc konfiguračních možností, ale konfiguruje se přímo v tom prostředí toho Linuxu vevnitř vlastně. To znamená, že vy si zeditujete nějaký soubor .termux/.conf a tam si napíšete, jaké znaky nebo klávesy chcete do té lišty, ona může být i více řádková, takže si krásně můžete přizpůsobit, co tam budete mít, můžete si tam přidat, já nevím, vlnku, když vám bude chybět a nějaké další klávesy. Podporuje to i připojení externí klávesnice. Takže v případě, že byste buď si připojili k mobilu bluetoothovou klávesnici, kterou já teda mám, nemám ji sebou, tak vám to krásně funguje, nebo samozřejmě dneska Linux můžete mít i na různých Android můžete mít na různých domácích krabičkách, multimediálních přehrávačích, takže ve chvíli, kdy tam připojíte si bluetoothovou klávesnici a nahodíte Termux, tak vlastně i doma na televizi máte k dispozici prostě plnohodnotnou konzoli. Poskoušel jsem to s tou bluetoothovou klávesnicí, fungovalo to úplně normálně. Co je jinak proti klasickému tomu Debianu, který já mám tady? Termux není kompatibilní s normou FHS, File System Hierarchy Standard. To je taková ta součást Linux Standard Base, která říká, co v kterém adresáři má být, co je vlomeno etc, co je vlomeno home, co je vlomeno user a tak, aby to bylo napříč distribucemi pokud možno sjednocené. Tak Termux samozřejmě tím, že nemáte roota, tak nemůže používat kořenový adresář. Takže vy nemůžete do lomítka, nenajdete tam lomeno bin, prostě není tam, nemůžete zapisovat do lomeno etc a podobně. Takže celý ten Termux si žije v té svojí, v tom prostoru té Androidí aplikace, což je tady ten adresář /data/data/com.termux/files. A tam jsou soubory aplikace, to takhle má každá aplikace, která si chce něco někam k sobě ukládat, tak má tohleto prostředí. Je tam uzavřená se Linuxem a nemůže jako mimo nic dalšího dělat. Protože tohleto celé vyžaduje samozřejmě posixová práva na souborech, abyste mohli mít klasická práva, tak nemůžete tenhle adresář přesunout na kartu s FATkou, jo? Protože souborový systém FAT neumožňuje ukládat ty pokročilé atributy souboru jako k vlastníka, skupinu a podobně. Takže to prostě žije uvnitř toho Androidu, kde je normálně, nevím, jestli tam je X4 dneska, a tam to funguje krásně. Poznámka k tomu, že to ještě používá standardní knihovnu Bionic Lib.c. Ty aplikace v tom Termuxu jsou upravené pro běh v tomhle prostředí, ty balíčky vlastně. Například mají změněné výchozí cesty. Jo, mají změněný prefix, to znamená, že ví, že se nemají, já nevím, instalovat do /etc, ale mají žít v tom /data a tak dále. Některé mají změněné výchozí porty, opět, protože nejste root a Android vám to nedovolí, tak nemůžete si obsadit port 22 pro SSH například. Takže SSH má nastavený výchozí port na 8022. Jo, to samé 8080, když si pustíte web server nějaký, tak vlastně lidi, kteří se o ty balíčky v Termuxu starají, tak to nastaví takto. Pokud si tam nastavíte ručně, že chcete, aby SSH poslouchalo klasicky na 22 TCP, tak vám to samozřejmě nebude fungovat, ten systém vám nedovolí se tam zavěsit na ten port. Ty balíčky jsou linkované proti Android NDK. NDK je Native Development Kit a to je věc, která umožňuje vývoj pro Android v C-čku a vlastně vyrábění binárek klasických, ne v té Javě, která v tom běží, ale plnohodnotných binárek, na čímž to takhle staví. Další věc, skripty. Víte, co je Shebang? To je takový to na začátku skriptu, to včera ji ukazoval Lukáš Bařinka, kdy vy vlastně uvedete cestu k interpretru nějakého skriptu nebo nějakého předpisu, který tam máte, a Linuxové jádro, ve chvíli, kdy ten skript spustíte, se podívá na začátek a pokud tam je mřížka, vykřičník a cesta, tak to nespustí jako binárku, ale spustí tu uvedenou binárku v tom shebangu a pak teprve a to předá ten soubor a ono si ho zpracuje. Pustí se třeba shell a proběhne váš skript. Tak samozřejmě /bin/bash vám shebang nebude fungovat,
pokud si píšete skripty pro Termux, tak musíte uvést tu cestu k tomu, tu skutečnou cestu. Existuje na to skript Termux Fix Shebang, který to upraví v těch skriptech automaticky. Nebudou vám fungovat ani binárky přenesené z jedného systému, a to od Androidu 8, ani ty, které jsou linkované staticky. Jo? Samozřejmě ty dynamicky, kdybyste z Debianu, z balíčku pro architekturu ARM skopírovali binárku do Termuxu, což technicky ten soubor tam přenesete, tak vám nepoběží, protože budou chybět ty knihovny, které prostě nepřenesete do toho systému. Do té Android 8 fungovalo, že jste si udělali statickou ARMovou binárku, tu jste přenesli, ta běžela, ale dneska už kvůli změně nastavení SECOM filtru od Androidu 8, už je aktuální 10, tak už nefunguje ani to. Musí to být prostě ty aplikace upravené pro ten Termux. Jako balíčkovací systém se používá standardní apt, což je fajn. Kolem toho je ještě nějaký skript PKG, který je jakoby doporučovaný, nebo je v dokumentaci uvedený PKG, balíčkovací systém, ale on jenom volá apt. Správa balíčku se dělá klasicky jako v Debianu nebo Ubuntu a odvozených distribucích pomocí utilit jako apt nebo dpkg. Ty balíčky jsou normálně standardně udělané, jsou podepsané vývojáři Termuxu. Ve výchozím stavu už máte nějaký repozitář zapnutý po instalaci a můžete si přidat další tři oficiální, které existují. Samozřejmě můžou existovat někde asi další, ale ty, které jsou vyvíjeny těmi samotnými vývojáři Termuxu, jsou Termux Root Packages, což jsou balíčky vyhozené ven z toho hlavního repozitáře, protože vyžadují roota. Pokud máte ten telefon rootlý a chcete používat chcete požívat všech výhod rootnutého telefonu, tak si můžete přidat tenhle repozitář, tam jsou nějaké přídavné balíčky. X11 Packages, tam jsou balíčky s grafickými aplikacemi a vývojové balíčky nebo rozbité soft unstable packages. Termux podporuje běh grafických aplikací s tím, že vy si pustíte v Androidu VNC klienta a vlastně v něm zobrazujete to, co běží v tom Termuxu. Já jsem to neskoušel, já nepotřebuji mít puštěného Gimpa nebo Firefox z Androidu, z Linuxu v Androidu, ale Pavel Machek včera, jak tady byl, tak se ptal, jestli jsem to zkoušel. Já jsem říkal, že ne, on říkal, že to dobře nefunguje, že s tím byl velmi nespokojený, když to zkoušel. Takže můžete vyzkoušet, je popsané v dokumentaci, jak to rozchodit, ale já potřebuju tu řádkovou část a nepotřebuji tam spouštět plnohodnotné jako Linuxové na tom PIDI displeji, nepotřebuji mít prostě Firefox Linuxu. Ale nějak by to mělo snad fungovat. Jak přistupuje k uložišti ten Termux? Samozřejmě má plný přístup do svého adresáře, tam už nejsou žádné další role, tam neřešíte, já mi prostě jeden uživatel v Androidu běžný a pod ním vidíte všechny soubory, takže je to, jako byste byli v tom Termuxu vlastně pořád root, protože můžete instalovat balíčky, můžete kompletně ty jeho data smazat jedním příkazem, tam už vás nikdo dál jako nesegmentuje a nechrání proti tomu. Pokud chcete přistoupit ke zbytku úložiště, to znamená toho Androidího, a to je ta integrace, o které jsem se zmínil, tak existuje skript, který se jmenuje Termux Setup Storage, a když ho spustíte, tak na vás Android vyhodí dialog, který znáte dobře, že aplikace Termux chce přístup k uložišti, jo? Protože se zavolá to Androidí API a požádá se o oprávnění. Vy jako uživatele dáte, že ano, pravděpodobně, proto jste ten skript spouštěli. A vytvoří se ve vašem tom homeu se vytvoří adresářová struktura v podadresáři storage, kde jsou symlinky do zbytku toho plnohodnotného souborového systému. A tam uvidíte adresáře jako downloads, the sim pro fotky a videa, natočená pictures na obrázky, music, tam se ukládá hudba pro přehrávače, movies, external, pokud máte kartu, máte přístup i na ní. No, takže v tu chvíli, když tohle uděláte, tak můžete třeba pomocí vgetu stáhnout někde MP3 z nějakého serveru, hodit ji do adresáře music, nebo ji tam rovnou stáhnout a hudební přehrávač v Androidu, když ho ní přepnete, vám už začne normálně tu MP3 hrát. Můžete přejmenovávat soubory v těch adresářích pomocí utilit v Linuxu a můžete dělat všechno, prostě máte přístup k těm souborům, se kterými normálně pracuje Android. Dá se jít ještě dál, we have to go deeper, a
Nemusíme zůstat jenom v Termuxu a my můžeme přidat další systémy, protože Termux umí emulovat Hroot a Mount Bind, to znamená mountovat adresáře napříč tou adresářovou strukturou. Je možné do toho prostoru, toho Termuxu, doinstalovat další distribuce, třeba Arch nebo Debian, Fedoru a vlastně pomocí toho prutu falešného vlastně se potom ten systém chová, jako byste byli opravdu jako v Debianu nebo byste byli ve Fedoře. Na tohle to jsou hotové skripty, nainstalujete, pustíte skript, on stáhne z internetu balíky, rozbalí do správných adresářů a mělo by fungovat. Ne, teoreticky, samozřejmě, který skript, když máte nějakou distribuci, pro kterou není ten skript, tak to můžete udělat i manuálně. Je tam debootstrap. Opět, před několika lety jsem přednášel debootstrapu, ale v Brně na OpenAltu. To je utilita, která umí do adresáře, který mu určíte nainstalovat Debian. Nebo jakoukoliv distribuci, i Ubuntu. Vy vlastně řeknete, tady mám připravený adresář, jmenuje se lomeno Debian a chci do něj nainstalovat tuhle verzi Debianu. A on udělá to, co dělá instalátor Debianu, když tam strčíte flešku nebo CDčko. Kdo si pamatuje CDčka ještě, tak vlastně dělá to, že stáhne z internetu deby, balíčky a jenom je rozbalí na ten disk, což je přesně to, co dělá debootstrap. A v tom Termuxu se to může stát taky. Pak se tam pomocí prut přepnete jakože do chrutu a jste v Debianu. Neskoušel jsem. Vypadá to jako zajímavá možnost. Co ještě existuje pro integraci naopak? Jo, my jsme si ukázali ty adresáře z Androidu, jak se dají protáhnout do Termuxu, ale existuje i opačná cesta, to znamená integrace Termuxu do toho Androidu, kdy existují samostatné aplikace, některé z nich jsou, myslím si, spoplatněné, ale většina ne, ale jsou to jako nějaké 10 koruny na podporu vývoje. A jsou to samostatné androidí aplikace. Vždycky se jmenují Termux, dvojtečka něco. Tak Termux API dává přístup k API Androidu dovnitř toho Linuxu, toho Termuxu. To znamená, že vy potom můžete pomocí svých skriptů tahat za různá API v Androidu a třeba fotit. Jo? Můžete mít skript, který prostě, já nevím, chcete si fotit, jak vychází a zapadá slunce, tak si do Androidu nainstalujete Termux, doinstalujete si Termux API, napíšete si nějaký shellový skript, který jednou za minutu zatahá za foťák a nechá udělat fotku a pak tu fotku, jak přistane v tom adresáři, SCPčkem si nahrajete někam na server a budete prostě minutu čekat. A tohle postavíte na stativ za okno a budete mít video zrychlené východu a západu slunce. Tohle si prostě triviálně uděláte, protože můžete tahat za ta APIčka. Tam se dozvíte stav baterie a takové ty běžné věci, přístupy k těm senzorům a podobně vám to přesto API dá. Termux Boot umožňuje při startu Androidu rovnou pustit nějaké věci uvnitř Termuxu. Zase to můžeme využít, když jsem si teď vymyslel takhle rychle příklad s focením. Kdyby se ten telefon restartnul, můžete mu nastavit, že automaticky spustí při startu ten Android skript fotíme sluníčko. Jo? Takže i po rebootu, kdybyste to rebootli, tak to automaticky celé naskočí, nemusíte to vyťukávat do toho malého displeje. Termux Float umožňuje ten terminál dát do malého okna, takže vy si můžete šoupat po obrazovce v plovoucím okýnku s tím terminálkem a pod tím se díváte, já nevím, na návod na webové stránce v prohlížeči a vedle můžete ťukat nějaké příkazy. Styling umožňuje měnit nějak pokročilej barevná schémata a fonty v tom Termuxu. Tasker, možná znáte, to je zase androidí utilita, která na základě nějakých událostí umožňuje dělat akce. Takže třeba pokud jsem přišel domů a připojil jsem se ke svojí Wi-Fině, tak mi, já nevím, vypni zvonění nebo stiž ho. Jo. Kamarád třeba nemá normálně zamknutý mobil a zjistil, že mu kamarádi hodní v hospodě, když jde čůrat, tak mu ten mobil odemknul a píšou mu nesmysly na Facebook. Takže si nastavil v taskru, že když přijde do hospody, tak se mu má zamknout telefon a ještě navíc, protože zjistil, že v té hospodě je krava, ale neslyší zvonění, tak se mu vždycky jako zvonění dá naplno. Jo. Takže prostě potom mu to řve a on slyší, když mu někdo volá v hospodě. To je jedna z možností a tohle umí Tasker, těch ještě existuje Lama a další androidí aplikace, které tohle to umí a právě tohle to je zase rozšíření pro Termux, které umožňuje vlastně naopak tahat za ten Termux z toho Taskeru. Takže vy můžete říct prostě, jestliže je 8 hodin ráno, vyšlo sluníčko, spust skript, fotíme slunce. Pokud je
8 večer, tak ho zabijí, aby to nefotilo přes noc, prostě černé fotky celou noc. Můžete s tím taskrem prostě ovládat ty věci v tom Termuxu. A poslední věc, taky docela užitečná, Termux widget, kdy si na Androidí obrazovku vytáhnete widget, který je konfigurovatelný opět v tom prostředí toho Termuxu, čili v té řádce je nějaký soubor, do kterého vy napíšete, jaké položky v tom widgetu chcete mít a co mají spouštět. Takže pokud často třeba pouštíte SSH, root, zavináč, domácí router, umědoma.cz, tak abyste to nemuseli zase vyťukávat do té PIDI obrazovky, tak si to tam napíšete jednou do konfiguráku a na obrazovce Androidu máte widget, kde je napsáno SSHčko u mě doma. A vy na to ťuknete, otevře se Termux a rovnou se spustí ten příkaz a jste přihlášení. K čemu se to celé dá použít? Já jsem to začal zkoumat, protože já chci potom vlastně hlavně SSHčko na obě strany. To znamená, chci z mobilu mít možnost se na SSHčkovat na svoje servery, které spravuju, a zároveň chci mít SSH server v telefonu, protože ho používám na přenos souboru do telefonu a z telefonu. Jo, já nevím, jak to děláte vy. Existuje spousta možností. Někdo má FTPko, někdo na to má AirDroid, se to jmenuje, jako ta aplikace s webovým rozhraním a tak. Já prostě, jelikož jsem Linuxák a přijde mi to nejpohodlnější použít na to SSHčko, tak chci SSHčko. Což jsem dřív řešil samostatnýma aplikacema pro Android. Existoval nějaký SSH server pro Android, velmi omezený, postavený na Dropbeeru, který spoustu věcí neuměl. Stejně tak existují různá SSHčka, vyzkoušel jsem je. Vždycky se mi tam něco nelíbilo, buď to neumělo nějaké klíče, třeba ED25519, které používám, nebo prostě vždycky tam bylo něco, jako co není to prostě to OpenSSH. A tady máte najednou možnost mít úplně normální, standardní OpenSSH se všema funkcemi, na které jste zvyklí. Super, jo? Já nevím, SCP, RC, cokoliv chcete, tak prostě tam je k dispozici. Editace souborů. Já neumím editovat soubory v Linuxu, když nemám Vim, jo? Takže první věc, co já v Termuxu jsem napsal, bylo apt install Vim, protože já jsem prostě fakt jako, a ve chvíli, kdy já napíšu někde na cizím serveru crontab-e a vyskočí na mě nano, tak já vůbec nevím, co mám dělat. Takže zjišťuju, jak se z toho vyskočí a pak píšu apt install Vim, jo? Tak to prostě, takže mám samozřejmě Vim nainstalovaný v Androidu, jo? A potom samozřejmě libovolné další možnosti. Stahování, práce s komprimovanými archivy, hromadné přejmenování pomocí REN, automatické zpracování dat, můžete tam mít Python, můžete si tam napsat prostě libovolný skript v Pythonu a prostě dělat tam nějaké automatické skopičinky. Debugování sítě, to jsem říkal, prostě chci si normálně pingnout něco. Zase jsou na to nějaké klikací utility v Androidu, Fing třeba, ale to je takové, jako prostě jako funguje to, umí to něco ukázat, ale prostě jako ten plnohodnotný traceroute je fajn. A samozřejmě všechno ostatní, co děláte normálně v Linuxu. Čas na demo. To bude nejzábavnější část. A hlavně proto, že na to teďkom nevím, já to nemám tady, ale to nevadí. Tak, ha. Funguje to? Funguje to. Aby vám vysvětlil, jaký je stav, já jsem připojený ke stejné Wi-Fi síti pomocí tady toho telefonu. Ten telefon je Google Nexus 5, vynikající záležitost, stará asi 7 let, ale pořád velmi dobrý telefon. A mám na něm puštěný Termux a v něm jsem pustil SSHD. SSHčko v Termuxu, SSH Daemon, čili ten server, neumí přihlašování jménem a heslem vůbec, což mě nevadí, protože ho stejně nepoužívám, ale prostě tam není běžný uživatel, který by měl běžné nastavené heslo, abyste se k němu mohli přihlásit, že jediná možnost je přihlašovat se pomocí klíčů. Což jsem samozřejmě udělal a jsem přihlášený na tom telefonu. A teď se to chová prostě jako úplně normální Linuxové prostředí. Vidíte, že mám prostě tady 2 giga RAM, z toho použijte 1 gigabyte a tak dále, pustil jsem free. Když si pustíte ID, uvidíte informace o uživateli, pod kterým jste přihlášení, vidíte, on se jmenuje jak krypticky U0A97, nevím, jestli to je generované náhodně nějak, jestli to má každý telefon jinak, ale to je ten uživatel, pod kterým to celé běží. Když se podíváte na PVD, tak vidíte, že jsem po přihlášení v adresáři, jak jsem říkal, /data/data/com/termux/files/home. Když z něho vylezu o kousek ven, tak tam jsou dva adresáře, home a user. A v /user je ta infrastruktura vlastně toho běžného systému, je tam etc, jo, je tam var a bin a podobně, takže
Tady jsou utility, které jsou nainstalované v tom systému. Jo, některé z nich jsou samozřejmě symbolické linky na ten BusyBox, ten tam samozřejmě je. Ale, no. Tak, tohle je výstup BusyBoxu, on vám při spuštění, pokud ho zavoláte jménem BusyBox, čili neřeknete mu, jako co má dělat, tak vám vypíše tenhle help a tady je napsáno, jaké funkce umí. Jo, že umí a grab a add a echo a všechno. Tak a já doufám, že tam mám teda ten Vim, a že jsem vám nekecal. Jo, je tam. Jo, podívejte se, Vim na Androidu. Jo. Plnohodnotný 8.1, docela aktuální Vim, se vším všudy, funkční. Když chcete nainstalovat nějaký, ten tam není, tak dáme třeba apt install htop. Balíček, tak běžným způsobem, prostě normálně nainstalujete balíček. Jak jsem říkal, rozdíl je v tom, že on je upravený, že se nahraje do té správné struktury a teď, když ho spustím, tak mi normálně vyskočí htop. Vidíte čtyřjádrový procesor. Já mám černobílý, mám zapnutý tady černobílý terminál, abyste to dobře viděli. A, takže on by byl jinak barevný, hezký a tak. Takže vidíte, prostě úplně normální htop funguje. Doufám, že tam je SL, protože SL, znáte SL. Kdo zná SL? Balíček. Výborně, já ho ukazuju rád. SL je Steam Lokomotiv. Je nejlepší balíček v Debianu. Když se spletete a místo LS v nějaké krizi napíšete SL a teď se díváte, jak to jede po té obrazovce, tak to fakt máte chuť prostě tu klávesnici roztřískat. A to je právě super. Tak. Takže vidíte, že vlastně jsem v normálním prostředí. Ještě vám ukážu CPU info. Já do toho lomítka můžu, ale jenom pro čtení. Ale vidíte, je tam proces CPU info, vidíte, že tam je nějaký ARM V7 procesor a má 4 jádra, číslovaná od 0, 0, 1, 2, 3, 4. Má tam nějaké features, flagy a tak dále. Qualcomm Hammerhead. Hammerhead je kódové označení toho telefonu Nexus 5. No. A to je všechno. Co byste chtěli vidět ještě v tom systému? Já vám dám taky nějaký mikrofon. Ne, já tady nemám mikrofony. Tak já budu opakovat dotazy a pak si je seženu. Ano. Ne. V tom, zopakuju tu otázku, v tom jeho adresáři, v tom jeho pracovním adresáři v tom jeho domácím, to znamená lomeno data termux a tak, je adresář ETC, jestli to je link na ten systémový ETC. Není, protože to by tam nemohl zapisovat a ukládat si tam nastavení těch aplikací. Takže normálně CD user, CD ETC, LS, tohle je adresář v termuxu, takže tady třeba by měl být adresář SSH, a normálně jsem schopen si tady zeditovat CSHD config, což je takhle vlastně tady docela jako krátká věc, která je tady jenom nastaveno, prostě co chci požádat na SFTP. Tohle myslím si výchozí asi. Dokonce úplně stav. Print mode yes a password authentication no. Tohle by nebylo možné, kdyby to byl link do opravdového lomeno ETC. Tohle je ETC, které používají jenom ty aplikace, které jsou nainstalované v tom termuxu. Třeba SSH daemon. Jo, vidíte, že on si tady přečte config a normálně se spustí, protože má změněný ten prefix a čte ty věci jinde. Jinak by to nebylo možné. Odpověděl jsem? Dobře, děkuju. Budeš, prosím tě, dávat mikrofon? Děkuju. Ještě tady vepředu mají kolegové dotazy. Jenom jak jste říkal, že pro SSHčko na tom termuxu nejde o věření heslem, ano. Tak myslím, že už od nějaké verze, pokud SSVD příkazem nastavíte heslo, oni mají nějaký svůj, tak to normálně jde. Aha, to já jsem si dočetl i v dokumentaci, že to není možné, ale tak můžeme to... Je to vlastně možné, když tam dám SSVD, tak si nastavím heslo, které se uloží asi do ETC v ETC, ale zkusíme tam dát nějaké heslo. Uvidíme, co se stane. Successfully set. Já teď nevím, kde jsem. Jsem v ETC SSH, jasně. Já to můžu hodit nahoru, ne? To bude hezčí. Tak.
A tady by se mohlo teda, kam by ho ale uložil? Já bych čekal, že by ho dal do v ETC lomeno PASSVD nebo Shadow nebo něco. Tak nevím, kam by ho dal, ale něco se nastavilo. Já tohle nějako netrápí, protože já stejně jako všude zakazuju přihlašování heslem na SSHčko, takže já mám všude, používám klíče, jako výhradně. Takže to, že v dokumentaci je napsáno, že přihlašování heslem to ani nepodporuje, tak to mě jako netrápilo. Ale dobře, ale jako tady se nic nenastavilo, evidentně, jako kde bych čekal, že bude někde uložené uživatelské jméno. Jedině, že by si to uložilo někam do toho SSHčka, ale tady taky nic není, tady jsou nagenerované akorát klíče, nevím. Že by tam bylo schovaného ještě něco, no. Tady není schovaného nic vůbec. Můžeme si o tom potom někde přečíst dokumentaci, ale jako technicky by to asi možné nějak bylo, no, určitě. Rusu minus A. SSH. Tady něco skrytého není. No. Takže možná si něco někam poznamenal a to SSHčko by muselo být pečnuté, aby to proti tomu ověřovalo. Asi by to šlo, ale říkám, prostě s klíčema je to lepší, pohodlnější, bezpečnější a celkově mnohem lepší, takže jako není důvod. Tady byl vepředu dotaz, prosím. Jak jste popisoval to focení automatizované, tak já to přesně takhle mám a je to silně nespolehlivé. Nemáte s tím zkušenosti? Nepoužíval jsem to. Vím, že tam to API je, ale jako zkušenost s tím nemám. Já to používám především takhle buď na tom telefonu jako terminálek, na to SSHčko a na nějaké další věci, jak jsem říkal, a tu integraci s tím Androidem jako nepoužívám, nemám důvod, nepotřeboval jsem to. Jasně. Jako, že to nefotí spolehlivě, že to neudělá tu fotku vždycky, nebo... Ono to fotí po nějakých 20 vteřinách a vždycky to po nějakých 20 až 100 fotkách se to při dalším volání toho příkazu prostě zamrzne. Aha. Já to teda řeším tím, že ten příkaz volám s timeoutem a potom, protože ten telefon je rootnutý, tak jsem schopný ho restartovat. Mhm. Což jsem zjistil, že je jediný, co pomáhá. Může to být ale i telefonem. Já jsem jako zažil telefony, u kterých umíralo focení po několika fotkách i v Androidu. A to potom napíše chybu, aplikace se nemůže připojit k fotoaparátu a bylo potřeba ten telefon restartnout. Takže to je jako, jestli otázka, jestli to není konkrétním kusem. Ale neumím jako říct, protože to jsem nepoužíval. Tam někdo vzadu se ptal? Já už Termux nějakou dobu používám. Ano. Ke své spokojenosti. A narazil jsem tam na různé drobnosti. Chtěl jsem se zeptat, jestli nemáte zkušenosti. První věc byla fonty. Fonty, když si nezaplatím ten balíček, abych měl možnosti nastavovat jako ty fonty, ten je za peníze, tak font jako takovej nejde změnit, jde změnit velikost. A já jsem tam bojoval, nebo bojuji s jednou věcí, a to je šířka vlastně té obrazovky. Jsou aplikace, není jich moc, ale jsou terminálové aplikace, které, když je šířka menší než 80 znaků, tak odmítají pracovat. Třeba dvojitý V, to je docela zajímavý. To znamená, že musím vlastně ten telefon otáčet na šířku, na výšku a teď s tím různě manipulovat, není to příjemný. Chtěl jsem zeptat, jestli s tím nemáte nějakou zkušenost nebo doporučení v tomhle tom ohledu, co by se s tím dalo dělat? Co tam asi žádné doporučení asi není, no. Prostě používat telefon na šířku a bohužel jako, to, jako na tom telefonu to bude vždycky kompromis, jsme limitováni tím PD displejem. On dneska sice má Full HD, ale pořád je to maličký displej samozřejmě, no. Takže jako nemám k tomu žádnou radu. Jako podle mě řešení moc neexistuje. Vybrat si hubenější font nebo něco takového, ale prostě pracujete s malou obrazovkou, no, bohužel. A nebo naopak ten telefon připojit k velké obrazovce. Třeba tenhle ten Nexus 5 už uměl, že přes to micro USB dole uměl dostat ven HDMIčko. Existovaly na to redukce, kdy vlastně to je normální micro USB a vevnitř ten řadič umí poznat, že jste k němu připojili, není to vlastně přes USBčko protažený, jako někdo se na to někde mě ptal, jestli přes USBčko se takhle protahuje obraz, to tak není. Je to tak, že tam je řadič, který má přístup k tomu HDMI na tom čipu a k USBčku
a podle toho, co do něj připojíte, jaké zařízení, tak on to jakoby přehodí výhybku doleva nebo doprava. Takže ve chvíli, kdy vy tam připojíte tu redukci, tak on to pozná, že chcete posílat HDMIčko a přepne to na druhou stranu. Pak si to připojíte k velkému displeji, Bluetooth klávesnici a máte prostě Linuxový počítač. Jo? Taky by to asi šlo. A tohle fungovalo krásně v roce 2013 už. To je takhle starý telefon. Samozřejmě dneska na Pixelu něco podobného půjde taky pravděpodobně. Možná přes to USB-C taky se dostane nějaký obraz ven. Nevím. Potom jsem chtěl ještě se zeptat ohledně klávesnice. Standardní klávesnice v telefonech obvykle nebývá optimální na používání v tom terminálu, takže na doporučení mého kamaráda já jsem si doinstaloval, vybral jsem si klávesnici, konkrétně Hackers Keyboard, ale myslím, že je spousta, protože tam má možnost nějaký konfigurace, hlavně tam je možnost mít ty klávesy, které potřebujeme k tomu ovládání. A kdybyste měl ještě nějaký jiný typ, třeba na nějakou jinou klávesnici, jestli máte nějaký. Já používám normální klávesnici Google. A předtím jsem kdysi taky používal tu Hacker Keyboard, nebo Hackers Keyboard, ta je fajn, ale já to řeším tím, že tam mám konfigurovatelný ten přídavný řádek, čili ten Termux se dá používat s libovolnou klávesnicí, i která nemá ty speciální znaky a vy si prostě na jeden, dva řádky nad sebe přidáte těch pár, které potřebujete navíc. Ono jich jako není moc, že? Vy nepotřebujete prostě 200 kláves. Vy mám prostě ve výchozím stavu, jsem říkal, Escape, tabulátor, Ctrl, Alt, a šipka nahoru dolů, abyste se pohybovali v historii. No ono vás to zase pocvičí, když máte tu klávesnici omezenou, tak vás to pocvičí v klávesových zkratkách, že? I ve Vimu. Takže jako pohybovat se pořád se najednou třeba zjistíte, že nemáte šipku doleva. A jak se vrátit doleva? No samozřejmě jako Ctrl B, Ctrl E a už se učíte zase. Takže vás to jako může posouvat dál při práci v terminálu. Používám to takhle normálně. Mám tam standardní vestavěnou klávesnici Google a nad tím mám tu řádku, kam si můžu nasypat svoje znaky, které mi tam chybí. Nebo jsou třeba hůř dostupné. Oni tam třeba některé jsou. Třeba k rouře se dá doklikat, jo, k pipě, ale je to jako je to na dvě klávesy, že jo? Je to přepnutí na ten režim numerický a pak shift, myslím si, a objeví se tam roura, takže když ji používáte často, tak si ji můžete vyhodit nahoru do té řádky, je to jako jednoduché. No. Tady kolega vepředu ještě něco potřeboval. Já bych doplnil, že dobrá klávesnice na Termux je Multilink, která se dá 100% konfigurovat. Dá se tam nastavit úplně jakákoliv klávesa na jakoukoliv pozici. A druhý bod, v Termuxu se dají měnit velikost znaku normálně pinch to zoom. Mm-hmm, ano, jakoby v tom terminálu se dá zoomovat klasicky, no. A ještě jsem vlastně neřekl, ten terminál umí na tom Androidu i víc sezení, že vy si můžete otevřít, vyšoupnete si zleva menu a tam máte sezení 0 a když chcete jako druhý terminál otevřít, jako virtuální terminály v Linuxu Alt F1, F2, F3, tak si můžete přidat další. Takže můžete mít, pokud nepoužíváte něco jako T-Max, což bych teda vřele doporučoval, nebo Screen, nebo Biobu, nebo takové ty terminálový multiplexer se to jmenuje. Když jste schopni na jedné obrazovce, nevím, jestli ho tady mám, asi ne. Napsal jsem to dobře, T-Max, jo. T-Max umožňuje na jedné obrazovce mít, přepínat víc terminálů. To se vám hodí obecně na SSH. Když se přihlásíte na server, běží vám tam nějaká, pustíte nějakou akci, která bude trvat 10 minut a ona vám obsadí terminál a vy vlastně, co teď, tak takovým nejhrubějším řešením je otevřít další okno a přihlásit se SSH znovu na ten server. Ale pokud jste předem pustili T-Max, tak si můžete vlastně otevřít další sessionu v tom samém okně a podívat se, jak probíhá vlevo nějaké stahování dlouhé, které bude trvat půl hodiny třeba, nebo kompilace, nebo něco. To samozřejmě funguje i tady úplně stejně. No, abych to mohl vlastně zkusit. Jinak, když si to nějak strašlivě rozbijete, ten Termux, tak vlastně a celé se vám to sesype a nebudete schopni používat balíčkovací systém a tak můžete celou tu věc jakoby restartovat tím, že mu smažete všechny ty data v tom jeho pracovním adresáři, v tom files, ty user, home nemusíte mazat. Když smažete user a pustíte ho znovu, tak on si všimne, že tam nemá ten svůj minimální systém a znovu ho jako na začátku stáhne, rozbalí do files a zase vás přivítá v řádce. S tím, že v tom homeu, pokud tam máte nějaké svoje soubory, klíče a tak, to vám tam zůstává. Takže je to nejjednodušší způsob, jak jakoby znova nainstalovat ten systém v tom. T-Max vypadá takhle, otevřel se mi další terminál, tady mám dole, že mám otevřený terminál 0 a potom tady si pustím nějakou akci, to zrovna nebylo moc velký výpis, třeba takhle a potom já si můžu pomocí klávesové zkratky vyrobit další, otevřel se mi další terminál a
v něm si pustíme třeba H-top, ať tam běží, tak ten běží a teď můžu normálně přepínat mezi dvěma. Jsem pořád na stejném SSHčku, jednu sessionu mám a otvírám si uvnitř víc, vlastně víc terminálu. Jo? Mám, tady mám bash a tam mám H-top. Obojí běží, to byl ten výpis, co jsem udělal první a to je H-top, ten prostě pořád ukazuje. Jo, to je obecná věc jako z Linuxového světa, kterou doporučuji používat. Dá se to používat samozřejmě i v tom terminálku na tom mobilu, anebo je tam ta podpora na úrovni té aplikace Androidí, kde si můžete těch terminálů vlastně otvírat větší množství a pracovat víc, dělat víc akcí najednou. Ještě někdo nějaký dotaz? Já bych se chtěl zeptat, jak je to s kompatibilitou s novou verzí Androidu 10 vzhledem k politice Write, XOR, Execute a jestli se mám obávat upgradeovat z Androidu 9 na 10, pokud se něco rozbije v tom Termoxu. Termox používám velmi rád, ale to mě odrazuje od updateu, tak jsem se chtěl zeptat, jaký máte zkušenosti. Já mám Android 10 tady na tom Pixelu, říkám mu něžně Pixla a nezaznamenal jsem žádnou potíž jako ani v Termuxu, ani nikde jinde. Bez problému. Jo, jako, a co by tam teda nemělo fungovat? Nebo čeho přesně se jako obáváte? Nebo se potom můžeme společně po přednášce na to podívat, nebo o pauze na oběd a vyzkoušíte si něco na té desíce, jestli funguje. Ale konkrétně, co by nemělo fungovat? V tom Termuxu to úplně normálně funguje, to běžně používám. Tam jako nějaký, jestli někde něco vám přestane fungovat, to nevím, někde hluboko, ale běžné věci normálně fungují. SSHčko na tom používám prakticky denně i ten server i toho klienta. Takže v pohodě. Tam byl ještě dotaz vpravo. Jinak, než tam přijde mikrofon, používám, tady, kolega. Ne, už ne, dobře. Používám kromě SSHčka ještě MOŽ, o tom jsem taky někde přednášel, to nevím, jestli znáte, to je SSHčko po UDP, což je super věc, protože to má to spoustu zajímavých vlastností, byl o tom článek od Ondry Caletky na Rootovi, ten mě to naučil používat, kdy vlastně nenavážete klasické TCP spojení s tím serverem, ale nebo na začátku pro přihlášení ano, a pak si otevře MOŽ server vysoký port UDP a komunikujete po UDP a má to výhodu, mimo jiné v tom, že to přežívá bez problému výměnu sítí, protože žádné spojení TCP se vám nerozpadne. Když tady já odsaď odejdu ven, odpadne mi Wi-Fi a zůstanu viset na LTE, tak vlastně pořád ta sešna mi nespadne SSHčková, přestože jsem změnil IP adresu, protože tomu serveru najednou začnu posílat ty UDP pakety s jinou IP adresou, ale on si toho všimne, změní si někde v paměti v tabulce, na jakou adresu má posílat odpovědi a komunikuje se mnou prostě plynule na jiné adrese. Takže normálně můžete notebook uspat s otevřeným SSHčkem, přenést přes půlku Evropy, probudit a píšete dál. Jo. Má to další výhody, že zatímco normální echo, když mačkáte klávesy v SSHčku, funguje tak, že SSHčko je vlastně sériová linka po internetu, po TCP, tak vlastně vy napíšete A, odletí znak na server, server se rozhodne, aha, on zmáčkl A, je potřeba vypsat A. Vypíše A a ta informace vám přiletí zpátky. Což tady na síti CESnet akademické funguje krásně, ale když jedete vlakem, pendolínem, máte GPRS 2 kilobity a ještě vám to vypadává, tak pracovat přesto na SSHčku je utrpení. Tak u toho MOŽe to takový problém není, protože tam to echo je lokální a on ve chvíli, to znamená, vypíšete a plynule se všechno vypisuje a teprve, až jako je na chvilku spojení, třeba naskočí, tak se to jako synchronizuje proti tomu serveru obou směrně najednou. Takže se s tím pracuje velmi dobře a samozřejmě MOŽ je i v Termuxu, MOSH. A ovládá stupně stejně, místo SSH, root, zavináč, server, enter, tak napíšete MOŽ, jo, a použije se to UDP. Doporučuji taky vyzkoušet. To je další věc, kterou tam jako používám. Funguje bez problému. A zrovna u toho mobilu mi to dává největší smysl, protože tam právě běžně měníte sítě, měníte, prostě uspáváte ho, probouzíte ho, jezdíte vlakama, pohybujete se, chodí vám to špatně, to připojení. Není to prostě Ethernet píchlý do notebooku, jo? Je to prostě bezdrátové zařízení a tam právě dává perfektní smysl mít ten MOŽ.
Dobře, tak ještě, jestli někdo má nějakou otázku, nebo chcete něco vyzkoušet na tom terminálu vidět, nebo co, tady vepředu ještě, prosím. Jak máš, prosím tě, vyřešený, aby se mi, když píšu, rovnou psale, ale nedoplňovala, když dám mezeru v Termuxu. V Termuxu, mezeru, tomu nerozumím. Když píšu, tak prostě nevidím ty znaky, a když napíšu mezeru, tak se mi tam zobrazí celé to slovo. To jsem nikdy neviděl. V Termuxu? Jako, a přímo na Androidu nebo přes SSAčko? Přímo v Androidu. Aha, tak to jsem, to je nějaká zajímavá chyba, tohle jsem prostě tam... Nějaká predikce, nevím, neviděl jsem to, nepotkal jsem se s takovouhle věcí. A běžně prostě píšeš do shellu a až máš mezeru, se ti napíše to, co se napsalo předtím. Aha, to je zajímavý, to jsem samozřejmě neviděl. To je nějaká zvláštní chyba, to bys mohl nahlásit jako bug někomu. Nebo, no, jinou klávesnici možná. To je pravda, vlastně ona si to může ta klávesnice ukládat někde v bufferu a teprve až slovo celé se napíše, tak se strčí. Co máš, máš nějakou nestandardní klávesnici? Může být, vyzkoušej jinou. No. Dobrý, tak děkuju moc za pozornost, užijte si zbytek dne. Díky.